evidence of artifact of a higher dimension. Čau, vítáme tě u nového videa s Ondrou. Čau Ondro. Čau. Tohle je Ondra Chamila z Faster magazínu. Faster magazín je časák, ve kterém jsme dělali nedávno rozhovor. A Ondra testuje auta. A tenhle víkend dorazil na Moravu, protože bydlí tady v Rožné pod Radhoštěm. A zavolal mi, že má hodně zajímavý kousek. No jasně, protože vím, že máš rád BMW M2, že to vlastně tak. Z nových aut je tak. Auto pro tebe asi nejzajímavější. Přesně tak. No, já jsem ti dovezl M2, ale nejen tak obyčejnou. No já jsem právě, kdy byl Prakar Festival, tak 2 týdny zpátky, že? No. Já jsem se vezl v tom vlastně nejnižším modelu, nebo v tom starším modelu. Jasně. A byl jsem z toho docela překvapený. A Ondra se mi ozval, že přijel s tímhle krasavcem, což je M2 CS. Je to limitovaná edice. Ty říkáš, že to je kolik kusů? Říkají, že vyrobí okolo 2000 kusů. Mm-hmm. A je to Club Sport, to CS znamená Club Sport. A je to nejostřejší M2 všech dob a zároveň podle mě asi nejzajímavější současné BMW. No to rozhodně, protože když s tím přijel, já jsem vedl ze dveří z garáži a říkám, to si ze mě děláš srandu. To je úplně dokonale, ty rysy toho auta, ta barva, všechno úplně sedí. Je to fakt husté. Hlavně se mi strašně moc líbí, že na tom autě je spousta věcí funkčních, jakože aerodynamicky a tak, a hlavně spousta věcí je z karbonu, což je asi jakoby výbava téhle verze, je to tak? Je to tak, jsou tam dokonce ještě nějaké příplatky, které ani tahle verze normálně nemá, ale jsou z katalogu originálního příslušenství M-Performance, to jsou třeba ty blatníky, které to, jsou celokarbonové. To mě dost šokovalo, protože když mi Ondra řekl, kolik ty blatníky stojí, ta příplatková výbava, tak se bavíme o tom, že dva přední blatníky stojí 111 000 korun za příplatek, což no. Mi přijde docela dost, ale... Je to tak? No dívej, to jsou dnešní současné ceny, ale jinak, to auto má karbonovou kapotu. Má to i kapotu, jo? Střechu, i když to není klasický karbon, jako je třeba na těch blatnicích nebo tady dole, aha. Ale je to takzvaný karbon plast, je to speciální věc od BMW, že oni vlastně mají plast, který zpevní karbonem. Takže to není ani 100% karbon vlastně. Ne, ta střecha a tohle ne, ale ty blatníky jo, to je normálně klasický karbon, tam to vidíš na boku. Jasný. No já jsem si všiml, že vlastně ty splittery jsou jiný vzorek než střecha, což mi se třeba upřímně jako trošku nelíbí. Já si myslím, že ten karbon by měl být úplně na všem stejný. Jasně. Ale asi to je v rámci nějaké technologie, že ta střecha je dělaná z těch větších kousků karbonu. Přesně tak. No a jako když se třeba můžeme podívat i pod kapotu. No to rozhodně jsme měli. Tam je totiž taky karbon. Aha. Oh, to byl celá zajímavý zvuk. To byl zajímavý zvuk, ale pak už se to dá takhle snadno zvednout. Oh. A tady je ta karbonová výstuha, kámo. Vidíš ji? Takový boomerang. To je husté. A ten vypadá jako a to funguje dobře. Jako rozpěra, předpokládám. Je to normálně rozpěra, mm-hmm. Přesně tak. Mm-hmm. Je to rozpěra, která zpevňuje celý ten předek. Díky tomu to auto hrozně dobře zatáčí, protože ten předek je úplně pevný. Mm-hmm. A jinak pak samozřejmě M-kový motor. Jasné. Vidíš, jo, taky taková jako jiná struktura jasné. Než klasický karbon. Jasné. No, mně se strašně líbí, že jsme se s Ondrou bavili o tom autě a ono fakt ty aerodynamické prvky jsou tam proto, ne že jenom esteticky, ale jsou i funkční. Což je super, že si na tom fakt dali záležet a udělali to prostě tak, aby to auto fakt fungovalo. Protože jenom, když už je to ta limitka a stojí to v podstatě dvakrát víc než běžné M2 Competition. K tomu se ještě dostaneme, kolik no, je to, to je docela jako zajímavé. Mastnější. Každopádně úplně každého bude zajímat, jaký je výkon a jaký je krotící moment. To je podle mě nejzásadnější otázka úplně všech, co se teďka dívají. Dívej, oproti M2 Competition, což je ta současná základní verze, jasně? Tak je tam 40 koní navíc, co znamená 450 a točivý moment 550 Nm. Husté. A váha je kolik? Nějakých 1570 kg, což není úplně nejmíň, ale to myslím si... Čekal bych míň, upřímně. Ano, ale myslím si, že sám si mohl zažít, že to auto prostě funguje. Funguje to velmi dobře. My jsme naschvál tohle video udělali úplně naopak než všichni ostatní. Nejdřív jsme vám dali ten zážitek z té jízdy a teďka vám to auto celé popíšem, abyste si to užili úplně na maximum. No a jinak třeba nějaké zrychlení, tak z 0 na 100 to máš za 4 sekundy. Já to jsem se díval. No. A maximálka je omezená na 280 km vodní. Takže by to dalo ještě víc. Ale 3 kg úplně v pohodě. Což samozřejmě nemůžeš vyzkoušet nikde na normální cestě, takže maximálně tak pronajmout možná runway a tam to vyzkoušet. No, nebo se zajet do Německa, že jo? A nebo. No, ale když se podíváme jako třeba dál, tak mě se na tom autě líbí plno dalších věcí, třeba kola. Jo, pojď se mrknout na kola. Lehká, kovaná. To jsou 19, že jsme se bavili? Jsou to 19. Mm-hmm.
No a když se podíváš na ty talíře, co jsou za nima, tak to je docela taky masakr. Ty jsi mi hlavně říkal, že ty brzdy jsou odlehčené. Jsou to totiž karbon keramické brzdy za příplatek, který je teda zase obrovský, to je v řádu stovek tisíc korun. Aha. A díky tomu to auto nejen jako fantasticky brzdí, jasně, ale zároveň 22 kg neodpružené hmotnosti na nápravách je tady dáno dolů. Což je strašně moc. Hrozně moc, je to super. A samozřejmě ty brzdy prostě jsou drahé, ale u toho nového auta, když to máš, tak to prostě funguje, brzdí to jak pláze. No, už to, tohle auto samo o sobě trošičku ztrácí význam v tom, že to není podle mě úplně auto na běžné cesty jenom. Určitě ne, je to stavěné na okruhy, no, je jasný. To stavěné tak, aby to prostě fungovalo, ale zároveň je prostě super, že máš pořád normální auto. No, 4 místa, no, velký kufr, můžeš s tím jezdit každý den, dá to se to, pravda, ale jako cítíš, že to auto je určené na něco jiného. Zas na druhou stranu, nebudem říkat tu pořizovačku ještě, ale myslím si, že ty peníze se může postavit hodně slušnou okruhovku už. 100%. To jako o tom žádná. Ale nemáš na RZ. Nejen postavit, můžeš si jako koupit Porsche, řekněme si to na rovinu. No jasně. Nějakého Caymana GT4 a podobně. Ale zase na druhou stranu tohle je prostě ta limitka, je to zajímavé auto. No, to rozhodně. Mně se to líbí. A jo, když se podíváš třeba na ten bok, tak má to ty hezké svalnaté blatníky. Mám. A ještě to tam má ty karbonové křídílka. Je to celé přifouklé. Jediné, co mě se teda upřímně nelíbí, tak je tohle, ale samozřejmě to chápu, proč tu je. Toto ano. Hold musí být, takže... Je to zase rozšířená náprava o něco málo. No, a aby to splňovalo nějakou homologaci, tak to musí mít přesně tenhle plastový lem. Já kdybych si to koupil, tak to hned sundám dolů. No, tomu naprosto rozumím. Ty bys to podle mě ale ještě celé udělal jinak. Dal bys na to bodykit? Jo, rozhodně. Snížil bys to? Ne, kámo, do tohohle auta bych asi nevrtal, protože ty pořád ještě nevíš tu cenu, ale Ondra mi řekl, já jsem se malem vybulil. Takže věř mi, že do tohohle bych nevrtal. No, co tu máme dál? Máme tady zadní křídílko, takové decentně karbonové. Přesně tak, nápis M2 CS, karbonový difuzor, 4 koncovky výfuku, klasické BMW. Velký zvuk od toho nečekej. Teď jsem to chtěl říct, no. Když mě Ondra vezl, tak upřímně, jediné, z čeho jsem byl fakt zklamaný, je to, že třeba, když se jdeš projet 35 Ačkem, tak zapneš si Sport Plus, zesílí to z výfuky, střílí to do výfuku a ten, jakoby ten prožitek té jízdy je úplně někde jinde. Tady, když si zapneš tu nejostřejší verzi, co v tom autě jde, tak ten výfuk je prostě pořád tichý. Je to tak, ale je to způsobené novýma hlukovýma normama. No, ty přece jenom tu A35 máš třeba o rok starší než tohle auto a ono už se to bohužel v tom promítne. To mě strašně mrzí, ale tak výfuky tam dokoupit můžeš kdykoliv. No jasně, a pak to bude jako jiná sazba. A pak už to bude stát ještě víc, než to stojí. Jo, o tom žádná. Chceš se mrknout dovnitř? Můžeme ještě ze srandy ukázat kufr, jak to má velký. Jasně, ukáž. Ale jo, tak jako na druhou stranu, to není vůbec špatné. Ne. Ale kočárek tam možná dáš, takže... Jako nemám ještě tyhle úmysly. Jako já taky ne, ale jakoby takový ten argument pro manželku, víš? Jasně. Lásko, tam se vleze kočárek úplně bez problémů, to je úplně ideální rodinné auto. No, tak potom někdy můžeš říct Nelči, že jako je to v pohodě takhle. Dobře. No a když jsme u té rodiny a budeme teda prezentovat naší přítelkyni manželce, že to auto strašně potřebujeme, protože je to ekonomické a má to velký kufr, tak kolik je spotřeba? Asi teďka některé překvapím, ale když jezdíš klidně, tak kolem 10 jako docela v pohodě. Já bych chtěl vidět někoho, kdo v tomhle jede klidně. Jo, jasně, ale můžu říct, že třeba můj dlouhodobý průměr, a to jsme se docela projeli a všechno možné, tak tam mám nějakých 12,5 a to mi nepřijde žádná hrůza. Což na to, co si s tím autem užiješ, je podle mě skvělé. Přesně tak. Myslím si, že jako na to, že máš 450 koní, které opravdu jedou. Trošku. Jako letí to hodně, to auto, na to, co to je, tak si myslím, že takovou dynamiku jako od toho člověk ani nečeká. No jasně, no. Jako já jsem z toho byl šíleně překvapený. Jo? On teda zašla prostě a to fakt prostě letí. OK, a máme tady potom teda ještě takovéhle malé karbonové difuzory. Ano, ty jsou taky za příplatek v rámci M-Performance doplňků. Mm-hmm. To tam na tom autě taky standardně není. Jasně. A když se podíváš dovnitř, tak je tam ještě jedna taková speciální věc a to je ten volant. A ten je všem jiný a lepší? Dívej, má Alcantarový povrch a pak má nahoře displej. A to je na tomto zajímavé. Ten si můžeme potom ukázat ještě. Určitě. A nebo se jdem do interiéru a ukážem si to z interiéru? Posaď se, klidně. Vyzkoušej si ono to. Ono to svítí. No jasně. Tady svítí ty znaky M2, dívej.
A jdou ty sedačky nějakým způsobem ještě tvarovat a upravovat? Jdou přifouknout bočnice tak, aby tě to líp obejmulo. A jinak nic, jenom jinak bočnice. Jinak jsou základní, aby si seděl co nejníž, tak nemají elektrické nastavování. Jasně. V tomhle je to lepší. A fakt je tam jenom to přifukování bočnic. Mě strašně baví, jak tyhle drahé auta prostě mají všecko na páčky. No, jasně. To je úplně skvělé. Dívej, ono to nemá ani loketku uprostřed. Aha. Ale má to karbonový tunel. Každý gram dolů dobrý. No jasně, a navíc to vypadá super. Jo, vypadá tam je ten opravdový karbon, ne karbon plast. Jako, musím říct, že jak půjdem teďka do interiéru, tak ten interiér je fakt vychytaný do detailu a každý šéf je prostě promyšlený, všechno je spojené krásně s karbonem, prostě s alkantarou. Je to fakt pěkné ten interiér. Jakmile si sedneš do toho interiéru, tak tě krásně obklopí úplně celý, i ten středový tunel prostě k tobě tak sedí. A ten volant je úplně dokonalý, úplně prostě fakt ze závodního auta. Líbí se ti to? Mega. Co jsem... Můžu ti ho zapnout? No tak pojďme. Myslím si, že nejdřív nastartuji, to bude nejlepší. Viděl jsi to domy? Pak to ukážeme ještě jednou, klidně. Tak. A teď zmáčkni dvě tlačítka, které jsou skryté tady a podrž je dohromady. To je úplně skvělá věc, protože ještě než to udělám, tak když se podíváš, tak tady jsou schované tlačítka přímo v tom volantu. Takže mám je pro obě podržet, jo? Podržet dlouho. Tak, a vidíš, teď ti naskočil display. Aha. Momentálně tam myslím boční přetížení nebo něco podobného. To je skvělé. To máš dioly řazení. To je skvělé. Ať víš, kdy máš zařadit. A tady nám teda ukazuje teď čas. Jsou tam nějaké stopky, něco podobného, jasně. Ale můžeš si tam nastavit třeba teploty, olej a voda v motoru. Husté. Mně se strašně líbí, že ty tlačítka jsou fakt tady schované prostě. To je úplně skvělé. Každopádně máš tady samozřejmě pádla pod volantem, jasný. Protože tady je 7-stupňová dvouspojková převodovka. Standard je 6, že? Standard je 6-stupňový manuál. Takže můžeš v tomhle autě mít ještě manuál, i když je to ta ostřejší limitka. To extrémně cením, že si sem můžeš dát manuál. To je podle mě úplně skvělé. Já upřímně, kdybych si koupil tohle auto, dám si tu manuál. Já si ho dám taky už jenom proto, že to bude výjimečnější volba, protože většina lidí půjde do automatu. Přesně. A potom, když budeš mít těch 2000 kusů, tak třeba jenom, já nevím, plácnu 200, 300 100, bude v manuálu, že jo? Jako rozhodně bych šel do manuálu. Rozhodně. Takže za mě je to super. Druhá věc, co cením, je tady klasická ruční brzda. Jo, má to ještě normální. To je husté. Ruka. Prostě tohle je fakt jakoby sporták, není to žádné přetechnizované a modernizované auto. Prostě je to auto tak, aby si ho užil a aby si s ním zajezdil, to je úplně skvělé. V podstatě je to podle mě poslední jako nejpurističtější BMW, ještě takové, že opravdu máš všechno manuální, když chceš, ručku, převodovku. Pak jsou tady třeba tlačítka na volantu. M-ková. Jasný. A tam si přednastavíš ten svůj režim. Jasně. Můžeš si tam třeba nastavit nejostřejší reakce na plyn, nejtvrdší podvozek a já nevím, třeba ještě nejostřejší řízení. Jasný. A k tomu vypnutou stabilizaci. Jasně. Takže si a ty pak jedeš a najednou vidíš hezkou zatáčku, tak co uděláš? Dvakrát do toho ťukneš a vypne ti to stabilizaci, jasný. Dá ti to ten nejostřejší režim, jasný. A můžeš hned to projet bokem. Super, to je husté. Jo, vypadá to parádně, mě to extrémně baví. Je tady prostě ten panel pěkně na ruku, tady si můžeš vypínat všechny věci, to je skvělé. Tak. Je to dobré. Jediné, co mě třeba trošičku mrzí, tak, ale to je jakoby u BMW podle mě normální, že oni až tak nelpí na tom interiéru, že prostě oni to nemají až tak jasně. Úplně přebombené. Chápu, že když to do toho sedneš z tvojí A35 od Mercedesu, no, jasně. Tak tam ten interiér je trošku na jiné úrovni. Oni to mají úplně prostě, fakt jako třeba ta 35 dělána hodně pro mladé. Tak. A zase samozřejmě podle mě je to situované na jinou cílovku. Tohle je podle mě pro petrolheada a pro opravdového řidiče. Rozhodně. Ta 35 je to skvělé auto, skvěle to funguje všechno, ale myslím si, že na ostrou jízdu je tohle někde trošičku jinde. Jo. Tam si myslím, že možná konkurent je ta 45. Jasně, je to určitě blíž, ale i tak si myslím, že tohle je přece jenom, jak je to ta zadokolka, no, šestiválec, je to takový jako ještě čistší auto a musím říct, že je docela jako brutální. A tohle, pokud se nepletu, je poháněné dvěma turbama. Jsou tam dvě turba, ano. Ten 3-litrový šestiválec má dvě turba. Jo, to je super to auto, fakt se mi to líbí, je to všechno do detailu udělané. No a teď už asi jenom si říct tu cenu, co? Já se toho trošku bojím, upřímně. Já ti to řeknu takhle, základ je nějakých 2,5 milionu korun, ale pak jsou tam příplatky. Zdaní nebo bez daně? Zdaní. Zdaní. Pak jsou tam příplatky, brzdy. Blatníky. No, blatníky jsou už v rámci M-Performance. Mm-hmm. No a když si to připlatíš všechno, tak jak vidíš tohle auto. Tak si koupíš rodinný dům. No, tak si na 3,2 milionech korun.
což mi přijde upřímně docela dost peněz. Jasně. Ale samozřejmě je to limitka, je toho málo kusů, nejspíš to poroste na hodnotě, i skrze to, že toho je tak málo, tak. A to auto je skvělé. Takže... Pokud ti jde o nějaký poměr ceny a schopností, tak si myslím, že je super koupit základní M2 jo. Competition, která má o 40 koní míň, ale to auto funguje skvěle, má to prostě stejný diferák vzadu, všechno. No, a taky to můžeš mít manuál a to auto koupíš za 1,6. Což je docela zásadní rozdíl. Tak. Tohle je fakt podle mě takové, že buď to nevíš co s penězma, anebo si to koupíš jako úloženku. A jezdí s tím prostě normálně, jsem tam se s tím svezeš, ale víš, že to auto prostě bude mít cenu, protože je to nějakým způsobem limitovaná edice. No, je to tak? No a ten displej je dotykový, nebo není? Je. Je super. I dotykový, ale zároveň tam máš klasický iDrive, ten ovladač. Právě je to super, že si to můžeš ovládat přímo i tím kolečkem. Jasně. Anebo jestli chceš, tak i dotykově. Jasně, ale je to docela daleko, takže spíš, tak. Spíš tě nutí to kolečko. Tak. Což je lepší, protože pak to máš stejně celé utěpané, takže je to ano, úplně přesně. K ničemu. No, to je asi všecko, co si k tomuhle autu můžeme říct. Mhm. Pokud budeš mít někdy možnost si ho vyzkoušet, svést se s ním, tak rozhodně do toho běž, protože to stojí za to. Ondra mě svezl a bylo to šílené. No a pokud se o tom autě chceš dozvědět ještě jako trošku víc do detailu, tak si můžeš koupit Faster. Tam to auto bude tam, jo, hlavní novinka. Super. Přesně tak, bude to už brzy, takže... Je to na všech benzínkách, nebo na většině benzínkách, v trafikách. Přesně, a tak různě. Kdo si kupoval třeba číslo, kde jsme s Ondrou dělali článek, tady z garáže, tak už ví. Takže pokud se chceš dozvědět ještě víc a víc specifikací a čísel, a rozvoru a objemu kufru a všeho, tak si stačí koupit nový Faster. Tak jo, Ondro, děkuju, že jsi dorazil, děkuju, že jsi mě překvapil tímhle skvělým překvapením, které mi udělalo klasický úsměv a rohlík na tváři, protože to auto je fakt skvělé. A doufám, že až příště budeš testovat nějakou další kravinu, tak se ozveš. No samozřejmě, já jsem rád, že se ti to líbilo. Líbilo se mi to moc, škoda té ceny. To je jediné, jasně. Co mě trošičku tak jakoby úplně si říkám, tyjo, to je jako dost peněz. Ale chtěl bych zkusit fakt tu M2 v tom competitionu, v tom manuálu, tu klasickou. Tak to se ženem na příště. Jo? No jasně. A natočíme nějaké driftové video. Můžem. Musíme sehnat hodně gum, ale. Každopádně, pokud chceš, můžeš sledovat Faster Magazine na Instagramu, tady. Pokud bys chtěl sledovat i Garage.cz, kterou točí Ondra, tak Instagram najdeš taky tady. A uvidíme se v dalšího videa. Mějte se hezky. Ondro, tobě ještě jednou děkuju. Dík moc. A díky, že nás sledujete. Zatím čau. Ahoj. If you're whipping off work, digging up dirt, or you're in a murk, or you're doing bird, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.